Potřebuji Maňu, aby mě držela ještě u toho. Maňu? Maňa! Pojď si držet! Což mám dělat? Jenom mě si držela i nespadne, třeba budu na špička. To bude dne, když nespadne. Držím. Lep. No. Zkus to přilepit. Takhle. Tak jo, drž, jo? Držím. Ty musí to lézt. Marek Juroška to taky zvládnul asi na 5 vteřin přilepit. Co mám dělat? Jste zdravě? Ty tam lezeš, jo? Nedůvěřuješ, dobře. Ne, jako důvěřuji tě. No, vidím. Vyskoč. To tady nedosáhneš, prosím tě. No, ty jo, vlastně jo. Jo, ale... jo vlastně jo. Ne, nedržím, já se to rádo. Bylo na straně, jako by nás.